v ledním hokeji. Je to tam! Aleš Valenta to skočil! To snad není pravda. Kateřina Neumannová je v čele! Je v čele! Je to pravda, vážení přátelé, je to pravda! Vítejte v Koreji, vítejte v Pyeongchangu, další vysílání českého olympijského týmu pro vás, pro Facebook a YouTube, pro vás, kteří nás sledujete celou olympiádu a možná jste nás sledovali, ale i před olympiádou. A možná jste před olympiádou také sledovali naši nejlepší rychlobruslařskou sprinterku, Kaju Erbanovou. Kajo, čau. Ahoj, dobrý večer. Tamhle celý svět Facebooku a YouTube můžeš klidně mávat v průběhu našeho pořadu tady. Kajo, ty jsi po Soči odešla pryč z České republiky. To je sice už historie, ale pojďme na to malinko narazit. Jak těžký to bylo rozhodnutí odejít? Já si nemyslím, že to rozhodnutí bylo těžký, ale co potom následovalo, bylo těžší než to rozhodnutí samo o sobě. No. To rozhodnutí bylo, v začátku jsem to věděla, že to je krok správný a šla jsem si vlastně od té doby dost tvrdě zatím. Dost tvrdě, to je opravdu přesně vystiženo, protože ty se vlastně sekla a odešla si a hotovo. Tak já si myslím, že to ani nešlo jako pro výsně jako úplně jako že na půl, jako že bych teda jednou nohou jako byla tam a jednou tam. Já jsem to musela vyřešit nějak rychle a rázně, protože jsem se chtěla vlastně už přidala tu další sezonu. Českou republiku si opouštěla jako mnohonásobná světová šampionka, držitelka rekordů. Juniorská, ano, ale odcházela se taky v mladém věku. Ano. Pořád si ještě mladá, rychlá a krásná. Ano. Ale když jsi odcházela, tak si vlastně za sebou nechávala celý tým a šla si do Holandska úplně sama, nebo vzala jsi s někoho sebou? Vzala jsem si dvě tašky, jsem zbalila, včera jsme o tom mluvili s rodinou, že jsem si vzala opravdu dvě tašky, brusle do ruky, nevlastní táta mi tam odvez, tak mi tam vyložil, tak ho zamával a jel zpátky do Čech a já jsem tam tak stála mezi těma tulipánama sama. Ani tulipány ti nezlepšily nálady? Ne, já jsem měla ještě tu chvíli jako dost euforii, ale pak jako se nabalovaly ty měsíce a začalo to takový trošku, jako to začalo housnout, no. Nebylo to vždycky špatný, bylo to takový. Co bylo těžší, napasovat se na způsob života v Holandsku, na způsob tréninku v Holandsku, anebo na způsob života úplně sama? Asi ta samota, protože ten trénink z toho, já jsem byla víceméně nadšená. Já jsem to tam polikala, všechny soustavce mi tam naložili, protože mě to zajímalo. Já jsem chtěla tam proniknout toho holandského bruslení, já jsem chtěla vědět, jak to tam ty holandění dělají, že jsou tak úspěšný. Promiň, já tě teď přeruším, ale do čeho jsi pronikala, když se teď všechny porazila? No, ono to tak vypadá. Oni mají teď dost jako slabý moment v ženském sprintu v Holandsku, takže já si myslím, že i tu moji medaili včerejší si tak trochu jakoby přivlastnili trošičku, mě to nevadí moc, protože oni tam teď opravdu mají takovou díru jakoby lehce, no. Oni jsou od kláku nahoru výborný, ale ta pětistovka jim teď moc nejde. A byl to třeba tvůj strategický moment, kdy jsi říkal, hele, všichni jezdí od kiláku nahoru, jezdí strašně jako rychle, dobře, a já jsem ta nejrychlejší pod kilák. Ne, to ne, na tohle jsem vůbec nemyslela, protože já teda pak musím stejně porazit všechny, že jo, jakoby na té startovní čáře, tam se mi proti těm holanďankám víceméně, no. Jo, pozor, pojďme, tu mám takovou připravenou otázku, hele, skloňovalo se tady v korejských médiích a všude, na pětistovku na sprintu si to o zlato rozdá Japonka s Korejkou. Jenomže tak to nebylo. No. Ono si to o stříbro si to rozdala Kája s Korejkou. To je pravda, no. Ale to je úžasný, protože celý svět, i ten náš bruslařský, ten malej, ale i globálně celý, se víceméně opravdu i v médiích dost tvrdě připravoval na souboj těch našich hvězd asijských, jo? Tak to vůbec nebylo, ale. A teda jako Sangvali nakonec měla teda docela štěstí, že nebyla doma třetí, což já jsem zjistila, až když jsem procházela mixzónou. Já jsem nevěděla, já jsem si jenom hlídala, že u mě zůstane trojka. Ale já jsem nevěděla vlastně, že to nebylo tak, že byla Nao a Sangvali a pak teda ten zbytek světa se tam nějak jako mrdal o to třetí místo, že to vlastně bylo tak, že Nao teda lehce jakoby odskočila, ale už ne tak jako ukazovala celou sezonu a pak jsme byli jako tam už ne takhle na ním my dvě. Jako možná je to tak trošku sportovní spravedlnost, nebo nevím, jak se to dá říct, ale Ester Ledecká získala svoji zlatou medaili o 0,01 setiny. A ty si o 0,01
přišla o to stříbro. Mrzí ti to, nebo je ta bronzová medaile prostě to zadosti učiní? Mě je pojedno, jako má barvu. Já jsem tak byla šťastná, že jsem měla, že jsem tu medaili, že jsem si vybojovala, že opravdu teda, jako zní to divně, každý by chtěl před sebou příčku, vejš. Ale já jsem tak ráda za tu bronzovou, já ji budu úplně, já se jim uchovat jak je zlatu. Tak to je správně. Připomínám vám všem, že sledujete na sociálních sítích, Facebooku a YouTube Český olympijský tým. A dnes tady Kaja Erbanová zpověď o bronzové medaili, skvělých časech a Ferrari s propíchnutými pneumatikami. Můžeme to nějak vysvětlit tady, to, tady tu hlášku? Tahle hláška, ta vznikla, když jsem poprvé zvedla telefon a volala Denisovi, ke kterým jsem přecházela vlastně do týmu po dvou letech, co už jsem byla v Holandsku, protože tam ten tým se prostě rozpadnul a já jsem se musela hledat jakoby místo někde jinde. Takže na ty další dva roky do té olympiády jsem musela teda hledat jinde místo a jemu jsem volala a on mi řekl, já tě budu mít strašně rád v týmu, jako opravdu, chtěl bych s tebou spolupracovat, ale ty jsi takový, jak bych to řekl, a teď jako hledala slova a řekl, jsi jako Ferrari, ale máš propíchnutý pneumatiky. A já jsem jako, přišlo mi to vtipný, trošku jsem se jako lehce urazila, lehce jenom. Já ale jsem urazil za tebe teda, jako když jsem ne, ale on je to takový roztomilý, ale ono to tak přesně vystihuje to moje počínání si na ledě. Nemůže to být přesnější, on to tak vystih a to si budu pamatovat navždy. To je opravdu úplně do písmene, jak to je. Kaja, jak to bylo? Ty jsi neuvěřitelně rychlá a silná, ale občas bylo období, a teď neříkám, že to vina týmu, neříkám, že to vina někoho, ale občas bylo období, kdy jsi sílu neskorigovala a padala si. A já myslím, že v rychlobrůstání se moc nepadá. Nepadá, ale já jsem strašně chtěla, já jsem musela, že budeme dělat sportovní dvojice spolu. Koukala jsi tady na záznamy tanečních párů, doufám, že jsi viděla, že jsou to taneční páry, že ten rozdíl už poznáš. Tady by to sedělo možná malinko víc, protože tam ne, se neskáče. Já jsem chtěla ty odhozy. Bylo by to možná, bych asi musela trošku ty svaly, jako, a samozřejmě to špatně, jestli by ti to házelo. Já nevím, jako, jestli já si vůbec chci sednout vedle tebe, protože možná bych házela já tebe. Tak, asi tak nějak by to bylo. Ale já myslím, že bychom to dali taky. Pravidla neříkají, kdo koho má házet. To jsme přišli, to by bylo takový obodování. A nebo bychom, jo, ne, takhle bychom to udělali. Takže příště za 4 roky? Za 4 roky já se dám do formy. Tak ty nemusíš, já ti budem házet. Ty si ale udrž teda svoji kontrolu síly, protože teď si našla zjevně. Já budu muset jít takhle přesunout asi na vršek trochu teda, si myslím. My jsme spolu dělali rozhovor po kiláku. Já jsem se ptal nějaký všeteční otázky a různé otázky. Teď mě zajímá, jaký je to skoncentrovat se na olympijský závod, kde ti jde o medaily, a je to jen 500 metrů. A ty víš, že musíš být nejrychlejší, nejsilnější a precizní v každém pohybu. A vlastně tvůj výsledný čas byl kolik? 37.34. Máš 37.7 vteřin na to, aby si provedla přesně to, co si 4 roky pilovala. Jak se na to koncentruješ? Jsi klidná? Nic si neběží hlavou? Snažím se být klidná, ale ten den byl hrozně dlouhý. My jsme startovali až úplně večer, takže ten člověk se probudí a má ten celý den před sebou. A odpoledne bylo opravdu dlouhý. A nejhorší byl asi ten moment, než jsem se šla rozcvičovat. To jsem tam prostě jako třeba posedávala, říkám, už bych šla se rozcvičovat, už jako bych chtěla, než člověk začne něco dělat. A byla taková první vlna. A potom na tom ledě říkala, tady to musí být tvůj moment, teď to tady musíš prodat. Jinak ti to uplave. No, ty jsi to prodala úplně na celý čáře. Je pár otázek, na kterých jsem se nestihnul zeptat naživo. A to je třeba v Holandsku, co je tam lepší než u nás? Nebo co tam mají dobrý? Nebuďme lepší, ale co mají dobrý v Holandsku? Tak bruslení. Bruslení. Ale jenom to rychle bruslení. Jako. Jsi na hotelu, pak přijedeš na 3 dny, tak něco tam teda jako se zkusíš to a už zase jedeš. To jo, ale zase, aby si fungovala jako ten nejlepší a nejrychlejší sportovec na planetě Zemi, tak musíš to tady ten svatostán. Ne, to já dělám. Držuju to. Jak přísný režim máš v průběhu olympijských her, když máš několik závodů rozřazených do dalších dnů? Co děláš mezi závody? Co tě uklidňuje? Co tě baví? Tak my jsme přijeli dost brzo. Jsme tady byli už při otevření jakoby vesnice. Do prvního závodu jsem měla 14 dní. Nakonec jsem si říkala, že jsem to možná asi bych to udělala trošku jinak, kdybych to mohla udělat znova, jela bych o trochu později, protože se člověku dostane později. Myslíš, že tam později se schovává ta 0,01, že by tam byla? Kdyby jsi tam jako našla? No, ta se může schovávat úplně všude, ale řekni, kde se může schovat. Pojďme to rozebrat.
kde se může schovat? Tady. No, já vím jednu, já vím jednu jako věc, já vím, kde se schovává, jo. Já to vím. Nebude to tady v tom, že jsem přijela jakoby moc brzo, ale bude to v tom, že já jsem se tak upla na ten bronz, ale tak strašně, že mě to tělo trošičku hodilo takovou bognu tam před tím finishem. Já jsem prostě chtěla tu bronzovou tak hrozně, že jsem... No jo, a ty jsi měla chtít tu stříbrnou. Já vím, ale já jsem se bála, že nebudu mít žádnou, tak jsem se upla na tu bronzovou, jako kdybych už jí měla. A prostě je to tam? Mohla se zeptat nás, my jsme seděli na tribuně, jsme odborníci na slovo vzatím, bychom ti říkali, co, bychom ti rovnou řekli, že jdeš o stříbro. Já vím, ale já jsem se nechala zblbnout tím světem a nechala jsem se dát do té pozice, že já budu tam s těma ostatníma bojovat o to třetí místo. Já jsem si vůbec, ty holky, ta Sangli mě poráží skoro o sekundu, 70 setin prostě na světě. Jako. To bejvávalo. No já vím, ale já jsem šel prostě... Hele, ale jako dobrý. Víš co, říká se, že svět kráčí dál mílovými kroky, ale svět kráčí dál prostě kručkama a ty kráčíš těma mílovými krokama. No. Tohleto tvoje zlepšení v sezóně medaile, jaký je to přístup do budoucna, nebo co je tvůj plán do budoucna, že si přidáš ještě jednu trať a uděláš ještě třeba na kilát nějaký rekord? Já bych se chtěla vrátit k tomu kiláku, nebo vrátit, já ho pořád jezdím, ale chtěla bych umět to zvládnout. Řekla bych hlavně v hlavě tak, jak zvládnu tu pětistovku, protože je mnoho bruslařů, kteří ovládají ty tratě oboje. Jo, je to sice dvakrát tolik, ale není víceméně důvod, abych já ten kilák neuměla odjet líp, než třeba tuhle tu sezonu jezdila. No. Takže bych chtěla to umět tak propojit, to tělo a to mysl, jako jsem to propojila na tu pětistovku. A chceš mi tím říct, že ten kilák je o tolik delší v té přípravě mentálně, jako o takovej kus než ta pětistovka? Když si to takhle z té hlavy nastavíš, tak jo. No a možná to diváci, kteří nás sledují na Facebooku, na YouTube, děkujeme za odbírání českého olympijského týmu, kdekoliv na sociálních sítích, tak možná je zajímá, jako opravdu, která ta část té tratě je pro tebe nejstrašnější. A bavme se o kiláku, který je delší. Má to 2,5 kola. A kde jako přijde třeba ta část, jestli říkáš, bolí to fyzicky, nebo naopak bolí to psychicky, nebo kde máš ty nejtěžší momenty? No, já jsem tady víceméně jela tak, že ten nejtěžší moment přišel až poslední zatáčce, díky bohu, protože se mi hodněkrát stalo, že přišel třeba o 400 metry. Jako mění se to? No, mění se to. Já vlastně víceméně ani nevím, jako kde mi dojde, když na ten kilák jdu. A proto máš radši tu pětistovku? No prostě na týdní, když mi nedojde, že jo, tam to prostě, tam člověk potřebuje být takový ostrej, musí to... mě každý ten krok prostě mu musí, což tady co prostě tak bylo. A co ten pohyb paží na té pětistovce, to je důležitý? No to je hodně důležitý, no tak nechceš to jet s rukama na zádech, že jo. Ale mohla by se jako. Bylo to zajímavý, no, ale asi by tam nebylo 37, 34, možná by to bylo tak 39, 0. Kam se můžeš ještě posunout? Kam se můžeme ještě, na co se můžeme těšit? Já si myslím, že tohle jakoby úplně nebyl můj konec, jako ještě no. Výborný, neříkej nic dál, to jsme chtěli slyšet. Moje osobní otázka, ty jsi řekla, že si rozcvičit se jdeš. Co jdeš třeba jako na bench press, dáš 450 kg dvakrát? Ono je to takový, já se na těch 37 sekund prostě jako hodinu tam prostě rozcvičujeme po extrémně, jako no, nebo ne extrémně, ale tam musí každá ta svalová skupina prostě být připravená na to, až uslyší ten výstřel. A musí to všechno spolu prostě spolupracovat a jak vám tam něco vynechá, tak pak jsou to tam ty sportovní dvojice, no. Prostě různý. Jo, dobře. Tak jo, Kájo, myslím, že z toho řekla hodně o krasobruslení. Nicméně obrovská gratulace, tohle musí jít zadosti učinit. Tvoje pouť je náročná, hodně si obětovala, ale přineslo to ovoce a my z toho máme radost s tebou. My za Facebook a YouTube tamhle. Naši sledovatelé Českého olympijského týmu, teď máš jedinečnou možnost je pozdravit a říct si něco od srdce, pokud něco takového máš a pokud ne, tak můžeš odejít na další rozhovor. Ne, já bych moc chtěla poděkovat, myslím, že za celý náš český tým tady, za to, že nám držíte palce a my si toho vážíme a vždycky jdeme do toho svého boje s tím, že stojíte za náma. Jo, konec konců jsme jeden tým a táhneme za jeden pro vás. Díky a čau. Ahoj.